jak jebę kota, je kota, me kota. Dost často hovoříme o smyslu života. Jako je přematek, mám tisíc otázek, na žádnou vzpomínku si skládám obrázek. Z těžkých ran líču se, včeraj jsme slavili svatýho Vyšuse. Vracím se domů nad ránem, kvalitní jídem omámen. Střídek se stávají zatáčky, točí se svět se na strašky. Vedle mě ztrací princezna na starý laň a požehnám pro všechny jasný poselství. Tomu se říká přátelství. Sousedka peče koláčky, mášek za pnouze nejvyšší. Kolem horáčky, zástupy českého bohému.